Pěkný. Tak to je chvíle. Ty vole. Bez problém. Ajajaj. Jsou frajeři. Ajajajaj. Nabohrej se. No teď. Jo, máme to. Na krabici už bohužel nebyl čas, no. Kolik je, já nevím, jak já budu mít času. Tady času už hodně mi nebude. No, Thank you.
se to vyběl, že to bude.